Z Železného Brodu se za další nebezpečnou lokalitou přeneseme do Polska na silnici 365 u obce Podgorky poblíž Jelení hory. Úsek se nachází na místě s krásným výhledem na Jelení horu a panorama Krkonoš. Kvalitní povrch a přehledné zatáčky z tohoto úseku dělají vyhledávané místo pro svezení na motocyklu. Právě kvůli motocyklistům se úsek negativně zapsal do statistik vážných a smrtelných nehod. Odcinek tej drogi jest bardzo interesujący dla motocyklistów. Bardzo chętnie motocykliści wjeżdżają na ten odcinek drogi. Asfalt jest bardzo dobry, optycznie jest poszerzona. Doprowadza do tego, że młodzi motocykliści chętnie tam przyspieszają, dodają więcej gazu. Silnice ve skutečnosti tak široká není. Právě rychlost vedoucí k chybě a následné nezvládnutí krizové situace zde může za většinu vážných a smrtelných nehod. V celém relativně klidném a dobře čitelném úseku čeká na řidiče jedno velmi nebezpečné místo, kterým je nečekaná zatáčka. Právě v ní končí svou cestu velké množství motocyklistů. Zakręt jest oznakowany, jednak motocykliści bardzo szybko się do niego zbliżają. Widać tam zarośla, krzaki, co uniemożliwiają właściwą ocenę tej drogi, tej nawierzchni. Nawierzchnia również często jest pokryta żwirem, błotem. Pojďme se na úsek podívat detailněji. Projíždíme obcí Podgorky. Nelze si nevšimnout změny kvality asfaltu, který je oproti předcházejícím harbolatým kilometrům ve skvělém stavu. Za obcí máme tendenci přidat plyn a naplno si užít pocit jízdy zatáčkami, které vidíme před sebou. Široký prostor a dobrý rozhled dává pocit, že můžeme stále zrychlovat. Přibližně 300 metrů před kritickou zatáčkou se z pomalejšího levého obloku dostáváme přes horizont do pravého náklonu. Prostor se na okamžik opticky zavírá. Zpomalovat není třeba a zatím nic nekazí zážitek z jízdy. Prostor se opět otevírá a před námi se objevuje pravá zatáčka, která působí dojmem, že snad nikdy neskončí a můžeme do ní začít přidávat. Místo toho bychom ale měli začít brzdit. V průběhu několika málo vteřin se rychlá mírná zatáčka mění v nečekanou, mnohem ostřejší. Bodící tabule, které ji označují, není ve velké rychlosti a proti ostrému slunci těžké přehlednout. Mást může i další optický klam. Přerušená svodidla. Může se totiž zdát, že silnice pokračuje mezi ně, tedy rovně, nikoliv do utahující se zatáčky. Pokud jsme nezačali zpomalovat včas a náš motocykl má před zatáčkou vysokou rychlost, je již na cokoliv pozdě. Na krizové brždění a záchranu situace máme posledních pár desítek metrů. To je ale v nadměrné rychlosti příliš málo. V tuto chvíli už nemusí být cesty ven. V běžné cestovní rychlosti stíháme včas spozorovat příchod zatáčky a včas zpomalit. Motocyklista často hamuje na samém zakręcie, to sprzyja wyrzuceniu ten motocyklista na przeciwległy pas ruchu i uderzenie się z pojazdami nadjeżdżającymi z naprzeciwka. Również złe pochylenie motocykla. Wejście za szybko w zakręt sprzyja tym, że motocyklista wypada z tego zakrętu na inny pas ruchu.